dobrý den. Opět se vám hlásí zpěvačka a učitelka zpěvu Johana Teringerová s novým tématem. Toto video bych nazvala nějak následovně. Vůbec nemám hudební sluch ani talent. Co s tím? Vždycky, když slyším tuhle větu, tak se mi trošku otvírá kudla v kapse, protože učím už opravdu mnoho let a moje teorie hlavní je, bez které bych nemohla učit, je ta, že je to úplná hovadina s prominutím. Je vědecky dokázáno, že ten klasický hudební hluch má asi 0,5% ze všech obyvatel. Už vás slyším všechny, jak říkáte, no to budu určitě já, to mně to prostě nejde a tak dále a tak dále. Dovolte mi, abych vás uklidnila. Opravdu je to tak, to 0,5%, které neslyší, k tomu se vrátíme potom za chvilinku, to je něco jiného. A já se teď bavím s vámi, kteří si myslíte, že hudební sluch nemáte, ale přitom ho máte. Z nějakého důvodu si lidé v České republice, možná i na celém světě, to nevím, myslí, že se s talentem buď narodíte, anebo máte tu smůlu a nikdy z vás nic nebude. Nevím, kde se tady tenhle názor vzal, jestli to v nás živí média, nebo si to platí pro nějaký kult hvězd, nebo tak, ale z mé vlastní praxe vím, že to opravdu je veliký nesmysl. Pokud chceš zpívat, no tak se to nauč nejdřív. To je stejné, jako kdyby někdo automaticky počítal s tím, že umíte řídit auto. Posadil by vás do auta a pak by se hrozně divil, že vám to nejde. Pokud se chcete naučit zpívat, tak tomu věnujte trošku času, pronikněte do toho vesmíru pěveckého a pak budete vědět víc. Navíc, u většiny lidí takové ty bloky typu já nemám talent a tak dále, pak souvisí s různými emočními vzorci, které do nás implantovali rodiče nebo ve škole, hudebka a tak dále. A to jsou všechno věci, se kterými se dá v pohodě pracovat. Opravdu můžu říct, že za těch 17 let, co učím, se mně stalo jenom 2krát, že jsem byla nucena poslat žáka domů, ale nebylo to kvůli tomu vůbec, to nebylo kvůli tomu, že by měl takzvaně hudební hluch, ale jednou to bylo protože, a jestli se kouká teďko, tak ví moc dobře, o kom se bavím, bylo to protože prostě vůbec nic nedělal, ani doma se nepřipravoval a ani za 3 měsíce z mé strany velké práce se vůbec nic nestalo. A druhý případ, kterého jsem poslala domů, nebo ani ne domů jako za odborníkem, tam jsme oba dva seznali, že jeho problémy jsou mnohem více psychického rázu a udělali jsme to tak, že nejdřív zkusí to probrat s odborníkem a pak se teprve vrátí ke mně. A nikdy v životě jsem neposlala domů člověka, který takzvaně má ten hudební hluch. Takže pokud si opravdu myslíte, že ho máte, to znamená, máte pocit, neslyším nic, neslyším, jestli někdo zpívá falešně, když zpívám, tak se mě všichni snaží zastavit, protože zpívám sice s radostí, ale nikam to neladí. Pokud jste ta veliká výjimka a skutečně máte hudební hluch, tak to chce jednu jedinou věc. Chce to trpělivého učitele. Ano, zní to trošku zvláštně, ale dneska tím, jak mění se přístupy nejen ve zpěvu a v umění vůbec, ve výuce umění, tak věřím tomu, že stále ještě ve většině případů je to tak, že ten učitel v momentě, kdy uslyší žáka, který neumí intonovat, tak řekne, tak tohle já učit nebudu. No a u mě se to děje naopak. V momentě, kdy zjistím, že člověk má hudební hluch, tak se obrním trpělivostí a pustím se s ním do práce. Ovšem musím počítat s tím, že to, co u normálního žáka jde rychle, bude trvat velmi pomalu. To znamená, většinou se mi stane, že tak jednou za rok mi přijde někdo, kdo opravdu neslyší ani ťuk. Tak tam postupujeme úplně normálně, jako kdybych učila malé dítě číst. Učíme se poznávat jednotlivé tóny, učíme se poznávat, co se stane, když skočíte nahoru, co se stane, když skočíte dolů a můžu vám garantovat, že sice ta veliká práce bude trvat třeba 3 měsíce, ale na konci je zpěvák, který je schopen si zaspívat.
Třeba to nebude na nějaké profesionální vystupování, když oni vlastně ani nechtějí většinou tady tihle lidi, kteří jsou si vědomi tohohle handicapu, ale bude schopný intonovat správně, zpívat si s ostatními lidmi a tak dále. A to si myslím, že je ten cíl. A vy, všichni ostatní, co si myslíte, že nemáte talent, ještě výborná věta. Já nemám talent, ano. Nevím, pojmenujte mi talent, jestli talentovaný člověk je ten, který od 2 let vyrůstal s houslemi pod bradou a chodil do krůžku někde na Jižní Moravě, tak ano, ten má talent a vy tím, že jste se k muzice nedostali, nemáte, nevím. Všechno se dá rozespívat. Věřte mi, zažívám to tady dnes a denně. Někdy je potřeba popracovat trošku na těch vnitřních vzorcích, ale rozhodně nechci slyšet větu nemám žádný talent nebo nemám hudební sluch. Protože stejně v momentě, kdy vás chytnu tady, tak stejně pracujeme úplně normálně a nakonec z vás i přes velký odpor žáka, jak já někdy říkám, z vás toho zpěváka udělám nebo tu zpěvačku. Pokud se chcete dozvědět více o mých aktivitách, tak si stáhněte moji knížku. Jedna veliká část je tam věnována právě i příběhům mých studentů a myslím si, že jsem tam popsala veškeré možné situace životní, které při zpěvu nastávají a je docela možné, že se tam poznáte i vy. Přeji vám hezký den. Ahoj.